Ježíšmarja, ať se to jmenuje demokracie, teď to je hezky, každý se nadechne, že je to demokracie, ale ať se to dělá podle trošičku jiných pravidel. Když něco dělám, tak dělám víc těch věcí, mám víc zájmů, rád houbařím, já nevím, teďka zahrádka podnikám, nebo tohleto, a někde se to střetne. No, když někdo má střet zájmů, takže je vidět, že se v těch zájmech vyzná. Že těch zájmů je víc. Ale, jasně, ale střet zájmů, co to je? To je zlatá střední cesta. To je naprosto v pořádku. Já bych šel za střet. Za střet zájmů. Jo, zůstávat ve středu někde, to je málo. Každej určíme svoje pravidla a budeme si dělat, co budeme chtít. Možná právě tenhle střet zájmů je ten novej úhelnej a stavební kámen naší nový společnosti. To nás požene dopředu. A to by měl být náš přínos vlastně té otevřené Evropě. No. Tak. Jít za střed zájmu. Tak.